Tak co jsem dělala 17. listopadu 1989, to vám řeknu úplně přesně. Já jsem chodila do Kínova dětského sboru a byl to pátek a my jsme měli zkoušku v Jalovcové ulici, což je nedaleko Národní třídy. A když jsme vstupovali jako do budovy, tak jsem si tenkrát všimla, mi bylo 13 let, že tam jsou takový zvláštní jako auta, který jsem do té doby nikdy neviděla. Holky říkaly, že to jsou Antony a byly plných takový ty obrněný transportéry a různý jako jiný auta. Bylo to hrozně divný pocit jsem měla, už jsme šli na ten sbor. No a když jsme skončili, a teď vám neřeknu, jestli to bylo v 5 nebo v 6 hodin, tak my jsme vždycky chodili buď na Staroměstskou na metro, jako když jsme jeli domů, anebo na Národní třídu. A nevím, proč tenkrát někdo řekl, jdeme radši na Staroměstskou. Takže je možný, že já jsem taky mohla být účastnicí demonstrace, i když teda úplně vlastně omylem. Ale vím, že jsem z těch aut měla strašně divný pocit. A vlastně ale ten výsledek, přestože ta demonstrace nebyla úplně poklidná, tak ten výsledek, myslím, že stál za to. Ale ten pocit si pamatuju, protože jsem měla strach. V té době mi bylo 13 let a babička chytala na Rakousku seriál Knight Rider s Davidem Hasselhoffem a ten já jsem strašně rád sledoval. No, rád bych řekl něco ušlechtělejšího, ale bohužel já jsem byl v tomhletom věku a byl jsem okouzlený víc tímhletím než těma listopadovýma událostma a všechno mi to došlo daleko později. 17. listopadu 1989 jsem byla s rodinou mimo Prahu na chatě, takže jsem nevěděla, co se v Praze děje, ale posléze mě pak volali kamarádi a já jsem se další týden připojila ke stávkové pohotovosti v divadlech, naložila jsem svého Olcita a téměř denně jsme jezdili po republice. Naložila jsem ho svobodným slovem, to jsem zapomněla říct, to byly jediný noviny, kde se psala pravda o tom, co se v Praze děje. No a pak si vybavuju moment, kdy jsme křičeli na náměstí v Hronově, bylo asi 10 pod nulou a já jsem 2 dny na to dostala zápal plic. Tak, takovýhle vzpomínky mám. V listopadu 89 jsem určitě byl ve druhé třídě základní školy a vím, že v tom listopadu jsme se vrátili ze školy v přírodě. A vůbec jsem netušil, co se děje. Akorát mám ten věm, tu vzpomínku, že se koukám z okna a táta šíleně běhal a skákal po bytě radosti a říkal konečně, konečně! No tak pojďme si to připomínat znovu a znovu. Takže 17. listopadu večer já nezapomenu nikdy, protože my jsme shodou okolností hráli v historické budově Národního divadla Dantonovu smrt. O čem je Dantonova smrt? O revoluci. Když jsme skončili, tak jsme běželi na novou scénu a koukali jsme z oken. Vlastně my jsme neviděli ten masakr, ale viděli jsme prostě jenom utíkající lidi. A byl to start něčeho neuvěřitelného. A to, že jsme hráli ještě tohleto téma francouzské revoluce, která zrovna probíhala venku, na to se nedá zapomenout. Na ten den si určitě vybavuju, že bratr má narozeniny, ten den slavil 19. narozeniny, takže jsme na něj čekali s dortem doma. Bratr přišel poměrně brzo a nezmlácen, i když na demonstraci byl, takže vlastně zatím jsme nic moc nevěděli a teprve z Hlasu Ameriky a Svobodné Evropy jsme se doma s rodiči dozvěděli, co se děje. Pro mladší ročníky Hlas Ameriky a Svobodná Evropa jsou rozhlasové stanice. No a potom v těch následujících dnech už jsem jako 13-letý s rodiči chodil jakoby prostě do ulic a vím, že tam byly ještě přítomny takzvané ten pohotovostní pluk, ty bílé helmy s těma pendrekama a v těch 13 mi to úplně jakoby nedělalo dobře, jo. To jsem jako měl velký strach. A musím ještě říct, že jako jeden z prvních jsem jako v posledním ročníku v osmičce na základní škole měl trikolor a bylo strašně zajímavý sledovat, samozřejmě z dnešního pohledu je to úsměvný, jak vlastně ty učitelky nevěděly, kde je ten moment, aby přehodili ten kabát, jo, jako. Takže někdo to zvládl hned a někdo to prostě nezvládl a my jsme jim pak pohrdali, ale vím, že to prostě asi tehda rozhodně jednoduchý nebylo. No, tak já mám vzpomínku hlavně na výchovu svých dvou chlapečků, kteří byli v tom nejhorším věku. No a já jsem vlastně to celé sledovala v televizi akorát. A takový ty detaily jsem se dozvídala ex post, protože prostě kluci byli jak šimpanzi. Takže já jsem to nemohla tam jít taky za toho účastnit. Já jsem to opravdu jenom tak. Potom celá rodina jsme to prožívali u televize. No.
vzpomínka je velmi matná, protože jsem byl dítě, ale pravděpodobně jsem asi přišel ze školy, nebo jestli se do školy vůbec šlo, nevím, co jsem dělal na Kladně na sídlišti, ale na 17. listopadu mám jinou vzpomínku, protože to slaví narozeniny moje žena, když jsme byli první rok spolu, nebyl to teda rok 89, co byste mohli hádat, tak jsem přišel doma a říkám, hele, na Václaváku je nějaká demonstrace, nevíš, co se děje, on říká, je 17. listopadu, já jsem řekl, aha, a tím to skončilo, druhý den jsem rád a šťastný běžel pro Puget a pro nějaký dárek, abych svoje chyby napravil. Já jsem úplně čirou náhodou 17. listopadu vystupovala s folkovou kapelou Vaganti, kterou jsme založili na střední škole. A zpívali jsme právě Kubišovou Kryl, my jsme zpívali 4 hlasy. A ten učitel, co nás učil a zároveň vedl ten jako sbor, tak říkal, že to bere všechno na sebe, kdyby se to řešilo, že jsme zpívali ty zakázaný pavrtaj, tak autory. No a nicméně, ještě v noci nám stříčili... Ticho, Jitka má rozhovor! Ne, to je v pořádku. Každopádně takhle nám zazvonil telefon jako ta vrtačka trošku tenkrát a volal náš stříček z Vídně, že jestli víme, co se děje v Praze. A my jsme samozřejmě nevěděli, takže najednou máma jako říkala, aha, dobrý. A 18. dopoledne jsme šli ráno do školy, svolali se nás do tělocvičny, celou školu. A začali nám ti učitelé říkat, ti soudruzi tam ještě tenkrát, že se nic neděje, že je to záležitost Prahy, že si pár studentů ujelo na něčem a že se nás to vůbec netýká, ať jako nic neřešíme, ať je všechno v klidu. No a pak se tam zvedlo pár lidí, včetně teda mě, kdy jsem si přiložila takzvané jako polínko do budoucna a říkala jsem, že si nemyslím, že je to záležitost jenom Prahy, protože vlastně jak volal ten strýček z Vídně, tak nám říkal ty informace, co říkal na BBC, že měl normální televizi tenkrát, že jo, ne, jak mi jenom tu jednu. No a moje máma odpoledne vletěla za mnou do školy, protože byla taky pracovala jako ve škole, byla učitelka a říkala, že jsem se úplně zbláznila, že jsem nezažila 68., že ona jo a že ať okamžitě jsem sticha, ať se modlím, že to nikdo nenahrával a že druhý den bude klid. A já jsem měla trochu strach v tu chvíli a že moje máma měla velký strach. No a dobře to dopadlo. Pamatuju si, že mě bylo tak asi nějaká 13-14, takže jsem byl ještě mladý a pamatuju, že jsme s svým tátou šli právě z bráchu ještě třeba na náměstí Svobody, tak byly potom už ty srazy demonstrace, my jsme ty trikolorky takhle a my jsme zvonili s mám těma klíčema a byli jsme takový nadšení, že jsme něco dělali, můj táta byl takový šťastný, teď se něco změní určitě, protože nikdy neviděl moře, nikam jsme nesměli cestovat takhle, takže my jsme to prožívali moc hezky. Já mám zafixováno, nevím, jestli je to správně, že jsme na Vinohradech hráli Záviše s Falkensteina. A o pauze tam přišel člověk z ulice a říkal se vzrušeně, emotivně, co se stalo na Národní třídě. No a takže jsme hned po představení se jela domů a zvonili telefony, kolegové, vlastně se svolávala ta schůzka do realistického divadla na druhý den, kde vlastně byla odhlasována, že bude vstávka divadel. Takhle jsme se domluvili. Já jsem shodou okolností byl na divadelním festivalu v Mexico City, na Cervantův festival. Hrál jsem tam Kleplovo loutkové rodinné divadlo a letěli jsme přes New York, takže jsem viděl Sochu Svobodu, viděl jsem pana Miloše Formana a když jsem se vrátil asi 16. listopadu, tak jsem seděl a jenom jsem čuměl do zdi, veď jsem z toho byl úplně vydřený a všude se začalo bojovat a 17. listopadu jsem taky čuměl do zdi, pak jsem všem říkal, jak jsem viděl Sochu Svobody a Mexiko a nikoho to nezajímalo, tak až později jsem začal se aktivně zúčastňovat na bojích a půjčil jsem trabanta studentům DAMU, protože původně jsem měl rozvážet tiskoviny, ale já jsem tu fabriku žádnou nikdy nenašel. Takže jsem pak půjčil trabanta studentům DAMU a pak jsem se jednou zapojil na nějaký demonstraci, nevím, jestli pan prezident Havel nebo kdo křičel, ať žijí herci, tak já jsem to nekřičel, protože jsem herec a vedle stály nějaký dva mladí kluci a řekli, hele, to je fízl, jdeme od něj. Tak to jsou moje zážitky na listopad. Vzhledem k tomu, že mi bylo 5 dnů, tak děkuju, že jsem byla asi zabalená v zaminovačce a buď jsem se kojila, nebo jsem spala, nebo jsem kadila. To jsou tak 3 varianty, co bych si tak myslela, že jsem dělala. Úplně asi ne na ten konkrétní den, ale na to období mám, že mě bylo
Kolik je 9 plus 2? 7? Mě bylo 7. 8, 9. Mě bylo 7 a tak jsem byl doma, koukal jsem na takovou malou černobílou televizi. Vnímal jsem, že se děje něco nestandardního. A vím, že můj nejstarší bratr, který už toho věděl víc v té době, tak byl někde v terénu a byla tam taková trošku rodinná obava. Aby on byl tehdy chabrus na ledviny, aby nedostal pendrekem právě do těch inkriminovaných míst, takže to je takový dvě věci, které se pamatuju. Tak mám vzpomínku na listopadový dny 89. Pamatuju si to docela přesně, přestože mi bylo 11 let, tak si pamatuju, jak jsme byli doma, běželi zprávy v televizi a moje rodina, ač vlastně všichni ve straně a z Mostu a dělnického původu, tak sledovala, co se to děje. A já se přiznám, že jsem tomu v té době vůbec nerozuměla, ne, že bych rozuměla tomu dneska, ale v té době vůbec. A byla jsem hrozně zmatená, protože všichni lidi protestovali proti systému, ve kterém já jsem vyrůstala a já byla jiskřička a pionýr. Svým způsobem jsem pionýrem zůstala, ale jsem šťastná, že je svoboda a je pro mě úplně zásadní. No, já mám vzpomínku přesně na ten den. Je to jediný, co jsem v životě hrál. Ne proto, že to je tento zlomové datum, ale kvůli tomu, že jsem hrál představení, takže jsem nebyl na Národní třídě, ale hrál jsem představení, absolventské představení na konzervatoři, konalo se to v Žižkovském divadle. Hráli jsme české pašie, kde já jsem měl 4 role, Adama, Lazara, Jidáše a Piláta. A zrovna, myslím si, že v tu dobu, kdy byli lidi mlácení na Národní třídě, tak já jsem byl v okamžiku, kdy jako Jidáš jsem vyhodil do vzduchu 30 stříbrných, protože jsem zradil Krista a ty stříbrný se rozkutálely po celém jevišti. Já jsem se vrhnul na zem a nešťastně jsem dopadl pravou rukou na jeden z těch stříbrných a prořízl jsem si ji hluboko, hluboko do dlaně. Ještě tam mám znatelnou jizvu, ale to asi teď nebude vidět. A okamžitě mi bylo jasný, že je průšvih a že to bolí a že tam něco v té ruce bude, takže jsem začal pěst. Oběsil jsem se jako Jidáš, převlíknul jsem se rychle do Piláta a při tom Pilátovo soudu, kdy si neje nad tím vším ruce, tak jsem teprve tu pěst pustil takhle před diváky na forbíně a omyl jsem si ve svých vlastní krvi ruce. Kapalo to na zem, lidi, co se to děje? A to se zrovna stalo toho 17.11.89, přesně v den revoluce. Takže já nikdy vlastně nezapomenu, co jsem v tento den hrál. Jinak si za celý život samozřejmě nepamatuju konkrétní data, co jsem kdy hrál. Hezká událost, teda zajímavá. No, vzpomínku nemám žádnou, protože mi tou dobu byly 3 roky, takže tak silnou paměť nemám, ale z vyprávění vím, že v listopadových dnech, ne přímo 17. listopadu, ale v těch pozdějších listopadových dnech, se mnou rodiče byli někde v Praze na demonstraci a to už se vědělo, že z největší pravděpodobností Havel bude prezident a provolávalo se Havel na hrad, ale já rozuměl Pavel na hrad a tak jsem se všema volal Pavel na hrad místo Havel na hrad. Tak to je jako jediná vzpomínka na listopadový dny 89. Víc nevím. Vzhledem k tomu, že jsem tou dobu ještě nebyla na světě, tak bych řekla, že jsem možná někdy tou dobou mohla třeba se zrodit v hlavě mýho táty a mojí mámy, že bych třeba mohla teda vzniknout. To by tak jako mohlo možná odpovídat. Takže jsem fungovala jenom na hodně abstraktní úrovni. Myslím, že to bylo přímo 17. listopadu. Prosím tě, Carmen, ty mě opravuj, protože já už si nic nepamatuju. My jsme byli na zájezdě zrovna, když tady tloukli do těch studentů a pak byla tady schůze těch herců a rozhodli se, jdeme do stávky. Tak my dva jsme byli vlastně stávkokazi, protože my jsme vůbec o tom nic netušili, ba dokonce jsme byli právě na takové malé šňůře. Ano, třídenní zájezd to byl. Pátek, sobota, neděle. Jo. Ano. No, tak budeš povídat dál. Ne, povídej. Já zapomenu, počkej.
No, a my jsme byli zrovna na Slovensku ve městě Senica. A tam jsme hráli takovou krásnou věc. Já dělal monology, Carmen je uváděla a pouštěla k tomu hudbu našich světových skladatelů hudebních, kteří, aby uspěli, museli emigrovat. Byla to nádherná hra, takový koncertní vystoupení, kdy prostě, no tak to jdou do prčí, tam něco počkej, hraje. Počkej, nemůj to máš jedno, jo. Mluv prostě dál. No. No. Já už jsem to zapomněl. No, no to je všechno, jmenovalo se to Bolestný příběh slávy. No my jsme prostě ten den hráli. Potom jsme sice slyšeli nějaký zprávy, že teda se něco děje v Praze, ale já osobně jsem byla ke všem zprávám v té době. No, to je... A to je předtím nevěřili velmi jsme rezervovaná. No ale jenom to ještě se stručním, a když jsme se vrátili v neděli v noci, tak náš zeťák Honza Beránek, který byl rekvizitářem v Národním divadle, tak nám volal a říká, hele, ráno v pondělí se jde do divadla, jako je stávka a začínáme. Tak si pamatuju, že jsme v pondělí ráno se oba sebrali, šli jsme ty do Národního, já do městských divadel, a že jsme Teresce dávali ještě radu a říkali jsme, Terinko, kdybychom se náhodou nevrátili, prosím tě, tak jdi k sestrám, jo? Protože holky byly vdaný. Takže, aby bylo o Teresku postaráno, protože ono se nám to teďka krásně vypráví. Jo? Takže teprve po návratu, asi až druhý, třetí a den, začaly ty výjezdy, ano, kdy vždycky ano, student, ano. Politik ano, nějaký ano. Známější křicht, ano. A my, to jsme ano. byli my herci, a my v městských... tak jsme vyjížděli a rozváželi revoluci. Ano, ale i v Praze jsme, vím, že v Abíčku jsme měli no to bylo sezení. Ve všech divadlech. Ano, no v Rokoku. No ale my jsme to třeba dělali tak, že buď jsme byli jako zúčastněni, a nebo to jeden z nás z kolegů měl jako ten večer jako moderoval. Takže já vím, že jsem jeden z těch večerů měla v divadle Rokoko. Mm-hmm. A, no a vzpomínám na to, prostě bylo to... Já měl výjezdy, já si na to vzpomínám, taky. Protože mě tenkrát strašně bolela páteř a já jsem prostě jezdil v leže, takže já z té revoluce vlastně vidím jen ty vršky těch stromů, jak jsme vždycky někam jeli. No a bylo to úchvatný po tom, co se všechno dělo, opravdu, opravdu. No, jsme žili v době, kdy jsme si mysleli, že to je na 300 let, takže kdo to tušil v Senici. A potom všechna ta setkání na Letný a to všechno. To jsem tedy já viděla z televize. Myslím z televize, jako že jsem se dívala, nebyla jsem přímo tam účastná, ale pro mě to je do dneška. Mě jde mráz po zádech, když si vybavím tu Letnou a když si vybavím tu atmosféru a to teda, co jsme žili, to bylo velkolepý, velkolepý. Ty si toho tolik pamatuješ, teda ti závidím. 17. listopadu 1989 jsem se tuším připravoval na hodinu občanské nauky, takže jsem se učil píseň práce a vystřihoval jsem si z Rudého práva výstřižky, abych měl aktuality. 17. listopad 89, nebo že to už je 30 let. V té době já jsem byl v angažmá v divadle Skáma, jmenu, to je dneska divadlo pod Palmovkou. A mám dojem, že toho 17. listopadu jsme byli někde na zájezdě, takže jsme ty události dali tak jako zprostředkovaně. No a potom druhý den, že byl sraz ve Švandově divadle a tam jsem taky byl a rozešli jsme se do divadel, kde jsme teda vyhlásili stávku divadel. Já jsem se stal členem stávkového výboru a vzpomínám si, že toho 18. večer jsme měli v divadle víc než polovinu diváků od někud ze Slovenska, nevím, jak se tam dostali, prostě si koupili vstupenky. A my jsme jim oznámili, že se nehraje, že je vyhlášena stávka, tak na nás křičeli, že ať si my Pražáci necháme své problémy v Praze a že oni chtějí, aby jsme hráli. Nakonec jsme teda přesvědčili, že se nehrálo, protože jsme nehráli. A jinak ty události potom, my jsme jezdili po vlastech českých, po všech divadlech. Vzpomínám si, že třeba v Jihlavě to byla třeskutá zima, jsem přijel autem a než teda bylo srocení na náměstí v Jihlavě, tak mě někdo vypustil pneumatiky u auta. Ale zase asi během 10 minut se tam objevili další lidi, kteří
vezli všechny přístroje, nástroje, zase mě ty pneumatiky napumpovali. Takže různé takovéhle události, to byly, no, vzpomínám na to, co říct, no, vzpomínám na to docela rád, protože to byla krásná vzrušující doba. Bylo mi 10 let, nepamatuju si to, vím, že kolem mě rodina se radovala a já jsem byla docela takový hodně živý dítě, takže jsem začala být živá ještě víc, protože jsme měli svobodu, takže jsme se spolužáky taky radovali, že můžeme zlobit a tak jako jsme provokovali dost ty učitele, kteří nám vysvětlovali, kde jsou teda ty hranice té svobody a ty osobní a kde končí. Tak to si pamatuju docela přesně. No, ten 17. listopad si pamatuju poměrně přesně, protože jsme byli na chalupě s rodičema a poslouchali jsme Svobodnou Evropu. Ale daleko intenzivněji si pamatuju ty následující dny. My jsme žili v Plzni a bylo to úžasné, protože tam v centru před vysokou školou byl namontovaný takový projektor nebo taková televize černobílá a tam se pořád dokola pouštěl ten záznam těch pár záběrů, který z té demonstrace byly, a protože tenkrát, že jo, nebyl internet, nebylo to kde dohledat, ani v televizi to ještě neběželo, takže jsme tam vlastně průběžně celý den vstáli v davy lidí a koukali jsme na tu televizi, na ty záběry z té demonstrace. Tak to bylo takový intenzivní, si to pamatuju. Já mám takovou osobní, protože jsem byla po porodu, měla jsem malého Honzíka a tak jsem seděla u televize, poslouchala a brečela. Střídavě štěstím a střídavě strachy, protože jsem si pořád říkala, jak to dopadne a jestli to dopadne dobře, a dojímalo mě samozřejmě jako všechny nás to nadšení a to, jak to všechno najednou vypadalo jednoduché. No, já si vzpomínám a myslím, že docela i přesně, že jsme tehdy jeli s dívčí válkou Franty Ringočecha do Dačic, a to už se mlelo, že jo. Takže jsme tam přijeli, tam už byli shromážděni diváci, Bára Štěpánová přečetla to prohlášení. No a místní pan ředitel nás nepustil ani dovnitř, říkal, zbalte, to si pamatuju přesně, ta slova, zbalte si ty svoje čudle a jeďte pryč. No tak jsme si zbalili ty svoje čudle a jeli jsme pryč a za rok jsme tam přijeli znovu a ten pan ředitel tam byl pořád. Možná je tam dodnes. Jinak, já jsem vinohradský, takže já jsem vyrůstal přímo tady nad Národním muzeem, ale 17. listopadu si pamatuju. Mně bylo 8 let a byli jsme na škole v přírodě v jižních Čechách a vždycky jsme chodili na večerní procházky a vím, že byla polární záře. 17. listopadu byla v jižních Čechách polární záře, to si pamatuju. A pak si pamatuju, že jsme se po několika dnech dívali v televizi na přímém přenosu těch demonstrací a já jsem se vytahoval, že jsem tam byl taky. Protože si pamatuju, že předtím 28. října jsme byli s maminkou mezi lidma a že tam mlátili policajti jiný lidi. A já jsem se tenkrát strašně bál a brečel jsem. To si pamatuju. Já byl strach. To jsem byla v realistickém divadle, tedy už 20 let. A 17. listopadu samozřejmě okamžitě taky, protože vždycky, když se něco dělo, tak jsem jela do své druhé rodiny, do divadla. Takže jsem tam skončila i toho 17. listopadu, protože tam se děly strašné věci. Tam se to vlastně všechno jakoby rodilo. No, tam začínalo se to tak jako organizovat všechno. A my jsme hned okamžitě se tam začali dělat letáky, tisknout a tak. A my jsme po dvojicích většinou vyjížděli mimo Prahu a tak jako jsme se snažili rozšířit ty informace, které jsme my prožívali mimo Prahu, protože to byl čas, kdy ještě se nevědělo, jak to dopadne. Takže myslím, že i Praha byla jaksi obšancovaná, že snad i armáda byla v pohotovosti tehdy a nevěděli jsme, jak to dopadne, a tak jsme přes vlastně naší jakoby popularitu hereckou se snažili mimo Prahu lidem vysvětlit, co je potřeba,
co vlastně se děje. Takže tak, 17. listopadu mám spojený s tímhle. No, bylo to velice rušná doba. No, já jsem 17. listopadu 89 pravděpodobně lepil nějaký papírový model z ABčka, já jsem byl v 7. třídě, v paneláku v Olomouci na sídlišti Hejrovského. Jo? Ale to, co rozhodně bylo důležité, je, že moje sestra volala večer domů, že jí zmlátili policajti na národní třídě a máma chytla hysťák a řekla jí, že musí hned přijet. A sestra sedla na vlak, teda další den ráno až, a přijela domů a měla takový jako různý boule. A moje maminka ta dělala na ultrazvuku a na magnetické rezonanci a na CTčko a ta jí vyšetřovala hlavu, jestli něco není, protože ona, moje sestra, byla fakt jako ošklivě zmácená, dostala fakt jako hodně obuškama po hlavě a naštěstí se nic nestalo jí. A jenom si pamatuju, že potom doma zůstala ještě asi 2 dny a hrozně brečela, protože vyšla taková ta zpráva falešná, že zemřel nějaký ten student. A ona to tam zažila, tu tlačenici s těma obrňákama v poslední chvíli před tím průchodem, takže to měla už takový jako hodně hustý. Takže od té chvíle díky sestře jsem to prožíval hodně. Chodil jsem se psem, jo, my jsme měli francouzského buldočka, a s tátou na procházky a debatovali jsme o komunismu a o svobodě. A já jsem s tátou nesouhlasil, protože on měl pocit, že by se nic moc velkého měnit nemělo, kromě těch blbců nahoře. A já jsem měl pocit, že by se mělo změnit všechno, protože já jsem chtěl na západ. No. 17. listopadu 89 jsem byl na vojně v pevnosti Josefov u Jaroměře. A měl jsem pocit, že během mé služby se nic zvláštního nestalo. A naštěstí to byla lehká vojna, takže se nám podařilo v následujících dnech aspoň zdrhnout z kasáren a s několika kamarády se jít podívat na Václavák. A dokonce při prvním shromáždění na Jaroměřském náměstí jsem vystoupil s plamenou řečí, vyzývající k odpolitizování armády. Ale ten den, 17. listopadu, jsem neměl odění v Praze ani potuchy, a strávil jsem ho na kaválci. Tak to mám jenom jednu jedinou vzpomínku. Byla jsem ještě malá, takže úplně jsem si neuvědomovala tu situaci, ale pamatuju si, že následující den přišla paní tenkrát soudružka, učitelka do třídy. Ještě si pamatuju, měli jsme takovou tu tabuli, na kterou se malovalo křídou, a sedla si k ní a říkala, co se událo, nám to ještě hlava nebrala, ale říkala, že od téhle doby chce, abychom ji neříkali soudružku učitelko, ale paní učitelko. A vlastně pro nás to byla jenom zábava tenkrát, protože jsme se předháněli v tom, kdo to poplete a kdo to nepoplete, takže jsme se navzájem napomínali a tenkrát nám vůbec nedocházelo, k čemu došlo. A to je vlastně moje jediná vzpomínka na ten den, a nebo den poté, ale pak samozřejmě s věkem už mi docházelo, o co šlo a jak to bylo jako důležitý pro nás, pro všechny do budoucna. Ale tohle je moje jediná vzpomínka na ten čas. 17. listopadu to bylo zvláštní, protože já jsem vlastně byla v undergroundu, protože jsem hrála hrozně moc představení v Ypsilonce a ten večer se hrála Amerika, kterou já jsem neměla, a šla jsem se na ty kolegy podívat. A bylo to takové zvláštní představení, protože jsme si říkali, tam je nějaký rachot, jako protože v té spálené ulici, že jo, to bylo za rohem. My jsme říkali, co se tam děje, jo? A po tom představení, když jsme vyšli, tak vlastně už to nejhorší, že jo, bylo jako za náma. Nicméně teda v noci jsme si potom jsme si volali s Tomášem Tefrem, že jsme domluvení, že herci se sejdou v realistickém divadle, teda v sobotu dopoledne. A to už jsme se tam sešli ve velkém počtu, teda v tom realistickém divadle, kde se dohodlo, že vlastně budou ty stávkové večery. A to musím říct, že to bylo vlastně jedno z nejkrásnějších období. My jsme s holkama vlastně neměli nikdo nic připraveného na Vánoce. A byli jsme v tom divadle každý večer, při neděle až do těch Vánoc. A scházeli se tam vždycky lidi a bylo naprosto plno a ty jsme si zvali hosty. A bylo to krásné. A já jsem si bláhově myslela, že vlastně po tom listopadu, jako, že se vlastně lidi úplně promění. Že všichni
budu úplně senzační. Až pak mi došlo teda, že vlastně jsem úplně naivní ve svém věku, že to není možné, aby ty lidi se úplně proměnili, že jsme tady furt tak, jak jsme. Je to tak.